vítejte u dalšího videa. A dneska jsem natáčel Dejvo a jsem to Luky. Čau. A dneska to bude zase šílená jízda na traktoru. A dneska to bude challenge. Já jsem říct 10 000 hodin. A bude to challenge taková, že budeme normálně šlapat a kdo objede dřív dům, tak ten vyhrává. A kdo prohraje, bude to fakt extra. Hele, lidi, už tu mám stopky a Luky jde na to. 3, 2, 1, pojď. Lukáš vyjíždí zatáčku, velmi hardcore, pomůže mu. Lukáš už má za 5 sekund půl minuty a půl minuty přichází právě teď. Lukáš se nemůže vypořádat ze zatáčku, to je velmi špatné. Pomůžeme mu? Sorry, Luky. Pozor, tady máš kohoutek. Počkej. Lukáš si tady zase bohužel na této zatáčce, chtěl jsem říct easy zatáčce, ale nebudeme trigger, jo? Nebudeme trigger. Family friendly. Tak Luky, pojď, už máš minutu 10. Ježiši, já se snažím, já nechci jít hlavně pravdu. Pojď. Já myslím, že se všichni úplně těšíte na ten trest. To bude hustý. Určitě já. A vzhledem k tomu, že jsem to vymýšlel. Minuta 30, pojď, dáš bez. Pojď na minutu 40, no tak 4, 2, 1, překážím. Minuta 40. Pojď do minuty 45, tak to dá. Lidi, tohle bylo fakt hustý, takže Lukáš tady dal, já nevím, jestli to je zaostření, ale minutu 52 sekund a 25 milisekund, nebo říká, nechci se dobře, výborně. A teďka jdu na to já. Takže se držte. Jo, lidi, a teď jde na to zase Ondra. Takže 3, 2, 1, Ondra, tak se jako nedíte, Ondra je tady doma, takže to má naučený. Trakturek je taky jeho. Kurva! Má 36. Lidi, no, takže Lukáš vám ukáže, kolik jsem měl. Je to špatný. Měl to za jednu minutu, 1 sekundu a 19 setin. Takže jako asi bojí stravu, nebo určitě. Takže a my se můžeme přesunout na trest. Takže lidi, jsme tady a Lukáš jde dělat trest. Vybral si tohle místo, protože je tady tráva zelená. Vypadá to tady moc hezky. Takže jdeme na to. Tak jo, tak Luky, pojď. Já nevím, nemusíš zase tak moc. Chutná? Jo, takhle nový. Ještě posolit, no tak. Posolit. Tak tohle by asi bylo od nás všechno. A u dalšího videa. Čau.